I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Zdar, vítám tě už v Americe a chtěl jsem natočit video už po Americe, to je nějakou hodně dlouhou dobu. A prostě vůbec na to nebyl čas, furt je v práce a teď je konečně chvilku čas, tak jsem se odvážil udělat takhle video. Už ani nevím, jak se mluví do kamery, protože už to byla nějaká doba. A snad se vám bude líbit takhle video z Ameriky a můžu jich udělat i klidně pár víc. Už mám vymyšlený nějaký témata, jako který by vás mohly zajímat a co by mohlo být třeba zajímavý tady v Americe. Takže jdem si ukázat Ameriku. Tak jdem koupit nějaké mlíko, ne? Tak jo, mám tady od vás ještě pár otázek. Máš tady holku, nemám tady holku, jak si ti tam bere? Bere se mi tady, kámo, dobře. Ty jsi v Americe, jakoby jo, Petře, jsem v Americe, ty jsi nevšiml, že nejsem v pokoji vedle tebe. Kubo, Amerika, to je jakoby úplně jiný kontinent, jo. Mě se tady ptá, kde to je. Amerika je jakoby hodně daleko, třeba zhruba 6,5 tisíc kilometrů od České republiky. To je úplně tam za rybníkem, chápeš, to je fakt hodně daleko. Jaký největší rozdíly vidíš mezi jídlem v Americe a v Česku? Hele, rozdíly takový, že záleží jaký jídlo, že jo. Třeba tady máš hodně donuty prostě, že jo, a lidi si moc neberou ten čas z toho dne, aby se najedli a odpočili potom v práci, ale ty prostě všechno rašou, takže jsou v práci, že jo, rychle si někam zajedou na jídlo, hned jedou zpátky, po cestě to rychle se žerou a hned zase makají. V Česku máte třeba hodinu na jídlo, že jo, takže pracujete, máte hodinu na jídlo, jdete se najíst, pak chvilku jen tak chillujete, protože prostě ať to jídlo si slehne, že jo, a to je právě i zdraví, na rozdíl od té Ameriky, kde to ty lidi tohle vůbec neřeší, ale prostě jedou, mají nějaký grind a jedou prostě. Nebo taky rozdíl mezi Českem a Amerikou třeba je to, že v Česku, když jdete na kafe, tak jdete na kafe, dáte si kávu, sednete si s kamarádama, prostě kecáte, že jo. A tady to kafe mají takový, jako kdyby prostě to ráno se na do termosky rychle neběží, že jo, prostě si s ním furt hází, vole, prostě mají to jenom takový jako palivo, kdyby pro sebe. Takže tady neexistuje takový to, že hej, jdem na kafe, víš co, pokecáme a tak, a tady prostě máš kafe jako samozřejmost, prostě to má úplně každý doma a je to palba. Nebo přijdeš k někomu na návštěvu, tak třeba v Česku přijdeš na návštěvu, že jo, a nabídnou tě, já nevím, třeba kolu, limonádu, vodu třeba, a nebo kafe. A tady v Americe právě to kafe ani nenabídnou, oni tě nabídnou třeba vodu, že jo. Prostě nabídnou tě vodu a čau, ale protože nevím. Přijde mi, že tady v Americe se voda pije mnohem víc než v Česku, což vůbec mi nejde do hlavy, ale je to tak. Jinak jídlo, obecně jako jídlo, je asi dobrý všude. Prostě Amerika má svoje nějaký jídla, které jsou dobrý, a Česko zase svoje, že jo. Mají tady v Americe i někde, jako sem a tam jsem jednou viděl někde po Americe, českou restauraci v Americe. Takže fakt jakože třeba v Texasu někde, myslím, že to bylo, měli prostě českou restauraci, nebo měli tam český, pekli tam český jídlo, jako nějaký ty, jako ty chleby a tak, jako oni třeba vůbec nemají rohlíky, a rohlík vůbec neví, co je, náš český rohlík prostě, nemají to tady, nebo náš český chleba, úplně ten obyčejný chleba prostě, to je úplně palvozní chleba a oni ho tady prostě nemají, neznají to. Tady si řekne chleba, tak první věc, co je chleba, tak to je toastový chleba. Oni jako chleba prostě považují toastový chleba. Oni tomu vlastně ani neříkají toastový chleba, oni tomu říkají jenom chleba. Jinak obecně jídlo je v Americe cca jednou tolikrát dražší. A zase třeba hodně lidí se mě ptá, kolik stojí benzín. Tak benzín stojí na přepočet
do Kolumbie, protože tady vlastně tankujete za galon, jako galony, a máte jeden galon za cca 2,40. Tak nějak, ono to teď to hodně leze nahoru, ale takových 2,40 dolarů. No a to je na přepočet na koruny a na litry, to je cca 13,50 korun na litr, což je hodně levný, když vím, že v Česku stojí asi 28 korun za litr a tady 13,50 korun, což je tak kurva rozdíl. Proto si teď každý dovolí jezdit s takovýma obsahama motoru, že jo, třeba tuto je 5,3 litr a je to úplně v pohodě, protože prostě natankujete za levnějš a je to vlastně, jak kdybyste tankovali v Česku s těma menšíma obsahama, že to je v topu. Nebo takovýhle Red Bull, tady stojí, v Česku takovýhle Red Bull stojí 45 korun a tady stojí skoro 3 dolary, což je 70 korun. To je prostě přepálený. Jinak co se týče elektroniky, tak elektronika, veškerá elektronika tady většinou levnější než v Česku a třeba nejen o pár stovek, ale jedná se tam i o 10 000. Prostě třeba vím, že tady jsou nějaký elektroniky levnější než v Evropě, třeba o 8 000 až 10 000, což je strašná palba. To je jako hodně peněz, když si tak řeknu. Určitě jste si všimli, že tady je mega mrtě namrdá na sněhu všude. A to je z důvodu, že ještě než jsem odletěl do Česka před na Vánoce a tak, tak tady napadlo za jednu noc 85 cm sněhu a to je strašně moc, představte si, že je všude 85 cm sněhu, to prostě neprojede nic. No a tak, že jak se všechno nahrabalo, tak jsou tady velký hromady sněhu a furt to nerostálo. Jinak už tady jako moc sněhu není. Ale i tak no, jakoby bylo to přepálený, vím, že strašně aut bylo zasněžených. Takže mi v komentářích dejte vědět, jestli se vám tadyhle videa líbí a popřípadě, co byste tady v Americe chtěli vidět a já se budu snažit to natočit a dát vám to na YouTube. Kdybych chtěl natočit nějaký skateparky, co tu v Americe máme, nějaký tady poblíž, vzal jsem si sebou do Ameriky koloběžku i skate, jediný co teda u té koloběžky nemám, tak jsou řídítka, protože řídítka jsme nevyšli do kufru a musel bych si připlatit a to je úplně bylo zbytečné, takže si musím ještě dobit ten řídítka a pak dáme nějaký prostě libový pojezdy tady v Americe. Ještě bylo v domluvě, že sem někdo za mnou přiletí, úplně nebudu ještě říkat kdo, protože to ještě není úplně jistý a kdyby ten někdo nebo ty někdo, že by mohli být dva, kdyby přiletěli, tak vím, že vás to bude na 100% bavit, protože to bude tak luxusní, že já se tak těším. Sledujte mě určitě na Instagramu, tam uvidíte celý můj život v Americe. Není nic extra zajímavého, ale já si myslím, že to je v topu. A zase u dalšího videa. Zdar!